AVTV, já jsem Sir Jay a vítám vás u dalšího Jplaye, samozřejmě u Jplaye, kde hrajeme Need for Speed Most Wanted, takže pomalečku můžeme jít na to. To byla každopádně znělka dnešního Jplaye. No a já jenom shrnu, co se dělo minule. Pochopitelně porazili jsme, rozdali jsme si to s Ronnym, který odešel s Brekem na autobus, protože jsme samozřejmě vyhráli i jeho auto, což mě docela mrzí. Ronny byl taky docela zábavný týpek, ale moc machroval, takže prostě přišel v okáru. To se holt nedá nic dělat. No, takže Aston Martin DB9 je naše, pochopitelně. Nicméně teď máme na pořadu dne Bulla, tak uvidíme, jak to všechno dneska dopadne. Teď jsme na trojce v žebříčku, to znamená, jsme mezi třema nejhledanějšíma řidičema na světě v podstatě. Takže si myslím, že můžeme jít pomaličku na to. Takže já vypínám kameru. A pustíme si teda Need for Speed Most Wanted, takže jdeme na to. Hi, I'm Josie Maron and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly and wear your seatbelt. Tak, jsme tady. Stačí kliknout, samozřejmě Lord, pokračovat, kariéra, jet kariéru. Tak. Tak, v tuhle tu chvíli jsme na nějakých 62%. Máme tady 4 káry. No, já si vyberu to Lamborghini pořád. Pořád mi to přirostlo k srdci, nebo pořád mám to přirostlý to Lamborghini k srdci. Tak, tady máme Blacklist, respektive Blacklist. Máme tady Bulla, 8 musíme, dokončený milníky 7 musíme dokončit a celkovou prémie přes 7,5 milionů. My máme jenom 6 milionů a něco, takže to chce zhruba tak 1 400 000 plus minus. No, máme co dělat, takže vrhneme se hned na to.
Takže dáme drag. Složitý, dáme si to ještě jednou a uvidíme. Já si myslím, že tohle je fakt nejsložitější track, co tady je. Sakra, to se ještě jednou. No, možná, že není nejsložitější, no. Tak, to máme jeden hotovej. To tady máme dál foťáky, takže... Jo, foťáčky. Takže, respektive radary. Žádný zdržování, jdeme hned na věc. Další.
poťáky, poťáky. Radary, sorry. No jo. Jsme vyhráli. Radary už tady žádný nejsou, tak dáme sprinta. Thank you.
bychom měli ještě už hrát do policie. No, no. Máme ještě 4. Myslím, že tohle bylo snad po 6. Teď si sjedem nějaký brány asi. Pak se už nám chybí ještě. Thank you.
Závody. Yeah.
Otočení situace. Dej bacha na hajzli, víš o čem mluvím, tak zavři klapačku a poslouchej. Buď to pomáháš Coldům, nebo se na tebe někdo pověsil. V každém případě je mi to jedno. Uvidíme, jak se ti bude líbit, až se situace otočí. Uvidíme. Každopádně nám zbývá ještě jeden závod. Ne, dva vlastně. Sakra. Dva závody. Si dáme tohle. Časová brána.
zbývá nám jenom jeden závod. A já jsem teďku přemýšlel, Razer mi psal, že se na mě někdo pověsil. No, já vím, že mě rogovi hoši sledujou, to je jasný. Ale to jo, že by se na mě někdo pověsil, jo. No jedině ty rogovi hoši, no. Ale jde o to, že... rogovi hoši jsou od Mii. Tak to je docela zvláštní. No jo, Mia mi dala trestní rejstřík, že jo? S heslem. Možná to bude Mia. No, tenhle ten rejstřík. Teď víte, ne? Dokonce se můžu přihlásit na krose. Což je docela hustý. Přestupky. No já nevím, no. Asi si na běhu budu muset dávat trošku pozor. Nic, ještě bude jeden ten závod, který nám schází. Tady už jsou jenom okruhy a to. Tady jsou dvě kola. To je kratší, 13. Tohle jsou tři kola, to jo. Taky 22. Nejkratší je tohle, ale pak jsou ještě vyřazováky. Ty jsou na tři kola. No, ty nebudou kratší, tak pojedem tady ten. Okruhy, dva. To je super sport. No. Nejkratší.
chudák. Jsem to vyhrál. Jo, já už vím. Ty vole, tak tohle bylo štěstí. On mě předjel zrovna ten. On mě předjel ten, který se tam zasekl a měl byl o jedno kolo pospátku. Ty vole, tak to bylo teda štěstí. Že to byl on. Máme hotový závody, mrkneme se na kamery, respektive na radary. Tak jeden máme. Třetí radar. Tak, ten tady máme.
prochází dva milníky a nějakých půl milionu, milion, přes, čekejte, no přes půl milion, přes milion prémie, tak dobře no. Tak zkusíme ty prémie. Pětku sledovanost a nikde nikdo? Ty vole. No hurá. Yeah, I have visual.
Suspect on the pursuit. For your information, vehicle was last seen southbound past Heritage Heights. Quadrant should be set up in the surrounding area. Call is still code 6. Dispatch Bravo 27, closing in from the northwest of the code 6. Acknowledge static quadrant request. This is 2 Echo 12. I took in a car that matches the description of a bad guy. Let the paramedics look at him over now. Is he going to be okay? Počívame. I'll transport him himself. Pročesávaj, pročesávaj. Potřebuji 1,5 milionu. Attention units on the code 3 chase. Suspect was last seen heading west past Heritage Heights. Quad should be set up around the immediate area. Remaining units begin patrol within the zone. Bravo 27, we got a 1073 set up southeast of suspect last known 20. Budeme riskovat, radši počkáme. Tohle si myslím, že máme v kapse, i když tam teda chybí asi jeden milník, no.
Mohl jsem přijet ještě přes dvoje řebíky, ale nevím, nechci to úplně riskovat. Lepší přes 2 miliony 2250 nebo 260,06 než nic, no. Oh, dokonce, no. Ale. Tak to, co nám chybí, je podle mě jeden milník. No jo. Což bude masakr. Yeah.
Good call. Suspect was last seen westbound through Little Italy. A quadrant will be set up around his last known direction of travel. Dispatch, this is 2 Echo 12. I'm getting some units over at the north side. I got that south side blocked off already. Dispatch, this is Charlie 2-9. Containment is shifted. Details via BDP. Tak dělejte, kde jste? No pojďme, pojďme. Sideswipe me! All units, watch your 20s. We got spikes in the middle of the road.
We'll be right back.
sakra, sakra! Tak mi tady vzali do kleští, sakra! Do prdele, já měl jsem to otočit. Pořád máme nedokončený jeden milník, do prdele. Teda takový trénink, 3,5 milionů. Tak, teď se nám to trošku vyplo, nebojte, já to hned nahodím. Možná, že bychom mohli použít toho Mustanga. A zajet to. On Bond Boulevard, I have a go to set up a containment. Switch call over to TAC 3. No, to není moc. Ale Toru na mě čeká. Tak to mi Alright, this is it. Number 2 on the blacklist is up for grabs. Toru's waiting for your call. Chump's driving a McLaren.
Need to say more? Smoke them out fast. Že Toru jezdí v McLarenu. Prej, stačí ti to, skončí to rychle. Ale neboj, kámo. Jdu na to. Jo, ale já se nebudu brát to, já vezmu Lamborghini. Jo, takže okruh a dva sprinty, to by šlo. Thank you.
Tak ještě jednou. Sakra. Thank you.
dva sprinty. Ještě jednou.
Dámy a pánové, tohle je konec kola. A za tohle to chci jeho auták. Nemáme ho, sakra. No a čeká nás ještě Razer, ale to už jde dneska. Clarence Callahan. Clarence? Kurva, co to je za jméno, Clarence? No, máme tady jeho bio. Díky svému jezdeckému umění se Razer dostal na vrchol Blacklist 15. Teď se bude po ulicích projíždět, jako by mu patřili. Může si sám vybírat, čemu dá přednost a s kým si to rozdá. To platí i o tobě. Ale jedno si pamatuj, tomu chlapovi se nedá věřit. Ale to já už dobře vím, krom toho, na vrchol Blacklistu number one se dostal jenom kvůli mý káře BMW M3 GTR, kterou mi v podstatě ukradl. Jo, protože já jsem nedojel kvůli tomu, že mi určitě on nebo jeho hoši udělali něco s motorem. No, tohle je moje kára. Rok, jak se cítíš? How does it feel? Na tu chvíli se dlouho čekal. Co jsem ti chtěl říct, když jsem řekl, co máš dělat. Když už jsi se dostal tak daleko, nesmíš to zvorat. Jasně, brácho. No, já mám pocit, že toho máme docela dost. Aspoň já jsem spocený jak myš, každopádně. Tak. Radši to uložím ještě po třetí. Víte jak. Tak, no, v tuhletu chvíli zapínám kameru. Tak. No, já myslím, že pro dnešek by to stačilo. Mě už bolí za krkem jak pes, jsem spocený jak myš. Prostě ten bull, ať jsem si to nemyslel, mi dal neskutečně zabrat. Ačkoliv on zas tak úplně ne. Ale, i když potom taky, ale já už jsem byl pak unavený, protože viděli jste sami 3,5 milionu prémií s policií a pak mě nakonec chytili. Hele, je to docela masakr. No, ale počkejte si příště. Bula jsme teda mu rozhodili sandál jak svině a příště nás čeká Razer. No a to teprve bude jízda. Ale já si myslím, že on je jenom takový vejtaha, co se jen tak tahá triko a stejně umí hovno. Dostal se na vrchol, na number one, se dostal jenom kvůli mý káře, BMW M3 GTR, kurva. Takže, vole, machruje s mojí károu. A je to pořád moje kára, protože on ji dostal neoprávněně, on nevyhrál závod, on vyhrál závod podvodem. A to není výhra žádná. Takže, příště se můžete těšit na Razera s BMW M3 GTR, s mojí károu. No a do příštího Jplaye, kde budeme zase hrát Need for Speed Most Wanted, se samozřejmě mějte božsky.